startovní číslo 109.
też prezent. Startovníci číslo 109, potlesk je zasloužený, protože Martin Kouřil a Ivo Vybíral si ve Vyškově dojeli pro svůj zatím největší úspěch, skončili třetí v poháru České republiky v Rennes. Pánové, přijměte srdečnou gratulaci, už se nám chystají poháry, tak tedy třetí pozice v hodnocení absolutním a ještě přibude první příčka. Vy jste stále ještě nováčkem v rally, prozradte, kolikátý závod pro vás Admirál Rally byla? Čtvrtý. Já si myslím, že na to, že to byl čtvrtý závod, je ten výsledek úžasný. Jak jste se ve Vyškově svezli? Jo, paráda, tratě byly super, náročný a jsem rád, že jsme tady, no. Do konce seriálu ještě zbývají dva závody, Jeseníky Vsetín, uvidíme vás tam? O, rád bych. Budeme se těšit. Díky. Ještě jednou gratulace. Martin Kouřil a Ivo Vybíral, třetí hodnocení poháru České republiky.